Tak dneska jsem si povídala s takovým pánem v autobuse, potkali jsme se na zastávce a on tak jako nejdřív narodil takový normální téma, jak jezdí na motorkách a tak. No a taky říkal, jak je nebo není spokojený s touhle vládou. No a pak jako přišlo na téma na Rusko a Ameriku. On tak jako začal mluvit o tom, jak nenávidí Rusy, jak nenávidí Ukrajince a jaký jsou Američani skvělí kamarádi. A já jsem se ho zeptala, jestli si to mysleli lidi v Bělehradu, když na ně padaly bomby. Jak jim asi bylo. A jestli si to mysleli třeba i lidi v Hirošimě a Nagasaki, když uhořeli zaživa. A ty se jmenovala všechny ty země. A říkala jsem, a myslíte si, že někdo, kdo si neumí opravit ani v New Yorku metro, který je v tak katastrofálním stavu, a teď se jmenovala tu ulici, která je plná bezdomovců, který bydlí pod stany v Americe. On tvrdil, ne, to metro je skvělý, já tam tudy jel, to metro je nádherný. A říkám, to mi chcete lhát, že metro v New Yorku je nádherný? A viděl jste metro v Moskvě? A on pak jako říkal, no ale jako tam já byl v té ulici, já tam byl 3 dny, a říkám, taky ve stanu, jako ty bezdomovci. A on tak jako, já jsem mu říkala, víte pane, ono dřív bylo moderní obdivovat Ameriku, ale fandit Americe, o tom, co teď o ní víme, už moderní není, zaspal jste dobu. On, tak já vám přeju hezký den. Já jsem mu řekla, pane, ale je noc. Já jsem se vracela. Už bylo 11 hodin, vracela jsem se s tím volební komise. A já jsem mu řekla, a víte, to je rozdíl mezi náma. Já říkám pravdu. A vy nerozeznáte ani den a noc. No a tím náš rozhovor celkem skončil. A bych se mohla zeptat, co si o tom myslíte. No je mi jedno, co si o tom myslíte. Já to prostě vyprávím, že já už jsem unavená z toho, jak Češi neustále vykládají, jak někoho nesnáší, jak někoho nenávidí, jak ten nebo tam ten národ je špatný. Ať už to říkají o Židech, ať už to říkají o Romech, ať už to říkají třeba i o těch Rusech nebo těch Ukrajincích. Mně to přijde takový, víte, až tady budou ty čokoládoví hoši vám běhat po ulici a celou dobu jste říkali, jak vám to je jedno, jak vás to nezajímá. Ono už vás to pak bude muset zajímat, ale ono už bude pozdě.